jediná buzola, co teďko mám, je tahle buzola Brunton. Klasik. Jednoduchá plastová. Mě to drží, nevyklá se. Vevnitř jsem nedělal žádný bublinky. Po obvodě jsou měřítka na mapy. Tak to bylo asi vidět víc. Lupa. Nic moc. Je to plastový. Trochu se používá. Závěs se šňůrou. Ještě šířko. Je fakt lehká, ale odolnost nebude moc dobrá. Měl jsem jí párkrát sebou na vandru. Tady se to strašně rychle sedře, snadno. Já jsem jí v kapse. Myslím, že ještě s nějakou lékárničku nebo něčím. O, snadno se to sešoupalo. Plast taky. Stačí se na to víc sednout a je potom. Takže příště by jsem šel určitě do skleněný. Kdyby jsem se měl znova vybrat teda. Cena přijde mi docela vysoká za tuto. Nevím teďkom přesně. Asi byla nějak do 500. Jo, má to, je tam udávaná nějaká přesnost, že tam je. No, že by to mělo být něco lepšího, ale člověk to moc nevyužije stejně. Kor u nás, v našich podmínkách. Orientovat se, to je strašně jednoduchý. To vlastně stačí maximálně pár hodin cesty a skončíte vždycky někde ve vesnici, ve městě.